pátek 13. ledna se prostory kulturního domu přeměnily na jeden večer díky skautskému plesu v námořnickou loď. Příchozím, kterých bylo asi 130, rozléval zkušený mořský vlk rum a sličné děvy nabízely k zakousnutí pralinky. Během celého večera provázel plavbu lodí kapitán, který uvedl ples a oznámil před tančení. O to se i letos postarala jedovnická polonéza, která skvostně tančila na Chopéna. Neboť jsme měli tu čest vidět premiéru nové polonézy, předcházelo vystoupení i pasování nových členů do řádu polonéznického. Já, níže podepsaný měšťan jedovnický nebo okolní, přijímám povolání do řádu polonézníků a slibuji na svou čest, že pravidelně každou sobotu se zúčastním nácviku polonézy. Protože při vystoupení nechci udělat ostudu ani sobě, ani řádu, do kterého jsem byl pozván. Adéle, pasuji tě do řádu polonéznického. Honzo, pasuji tě do řádu polonéznického. Některé taneční série byly dokonce zasvěceny pánské a dámské volence. Páni tak měli možnost své tanečnici zakoupit záchranný kruh na ruku, aby jim neutonula. A dámy jako prokázání vděku námořnickou čepici. Pokud se snad stalo, že dostal námořník během večera hlad, čekali naň výtečné pochoutky z lodní kuchyně. Ani žízní nikdo netrpěl. O to se zase posarali bary v podpalubí. Na plese nechyběla ani ruličková tombola o parádní ceny.
Možnosti zvětšit se u majáku v celé své kráse využili tanečníci hojně. A vy se nyní můžete na fotky kouknout na Facebooku jedovnického střediska. K tanci hrála příchozím pravá námořnická cházka z proroků. Děkujeme všem příchozím námořníkům a námořnicím a věříme, že jste si užili ples tak jako my. Třeba zase za rok. Ahoj!